Vítám vás u dalšího Hate Free Talku, streamovaného rozhovoru na facebookové stránce Hate Free Culture. Mé jméno je Kateřina Čopeková a dnes se budu povídat s Jitkou Modlitbovou, ředitelkou jedné ze dvou pražských poboček Armády spásy. Dobrý večer, Jitko. Dobrý večer. Z noci ze včerejška na dnešek teploty v Praze klesly k nule. Co konkrétně ta nastupující zima znamená pro lidi bez přístřeší? No, znamená pro ně samozřejmě období obrovského stresu a obav nejenom o to, jak se uživí, ale opravdu i o to, jestli přežijí, protože ta zima si nevybírá a může být opravdu krutá. A co znamená pro vás jako ředitelku a potažmo pro organizaci Armáda spásy? Znamená to ten nejrušnější čas v roce, řekněme? Určitě, možná ani tak ne. Pro mě, když samozřejmě jsou to nějaké starosti, hlavně organizační, ale hlavně pro moje kolegy, kteří jsou v přímé péči, ať už jsou to sociální pracovníci nebo pracovníci v sociálních službách, kteří samozřejmě sdílejí ten obrovský stres s těmi klienty, kteří prostě do té služby přicházejí často bez toho, aby věděli, kde třeba stráví noc. A samozřejmě potom podle toho vypadají někdy reakce, které mají na to, co po nich chceme, a může docházet i k nějakým konfliktům, nehledě na to, že těch našich služeb přes zimu využívá mnohem více lidí než přes léto, takže naši pracovníci jsou pak zahlcení a jsou kolikrát stavěni do situací, které vůbec nejsou jednoduché k řešení. Dokážete říct vlastně, jak narůstá ta poptávka po těch vašich službách s těmi podzimními zimními měsíci, kolikrát více to je než v létě? My tady v Praze provozujeme poměrně velkou službu. Máme tady azylový dům, který má kapacitu 108 lůžek pro muže a pro ženy. Teď přes léto, když si někdo požádal o umístění na azylový dům, tak se ty žádosti vyřizovaly poměrně rychle. Teď už vlastně, dejme tomu od září, máme poměrně dlouhý pořadník, na který přibývají stále nové žádosti. Před tou zimou opravdu cítíme, že se ta poptávka stupňuje. Další naší službou je nízkoprahové denní centrum, které má kapacitu 80 lůžek. Teď už zase, jak se vyhrocuje ta covidová situace, tak jsme byli nuceni tu kapacitu trochu omezit na 60. To znamená, že okamžitá kapacita v každém okamžiku těch 12 hodin, kdy máme každý den otevřeno, tak tady může být až 60 lidí, kteří si mohou dovnitř do tepla sednout, najíst se, osprchovat se, zajít si za sociálním pracovníkem. Zatímco přes léto a vlastně ještě před pár týdny, kdy ty teploty byly ještě poměrně vysoké, spíš ke 20 stupňům, tak to tady bylo takové poloprázdné, tak teď už ta hektika je mnohem větší a opravdu už se nám to denní centrum začíná plnit. Tu samou situaci pak vidíme na noclehárně, kde máme kapacitu 56 lůžek a zase ještě před pár týdny nebyly všechna lůžka určitě každou noc obsazená. Teď už se zase dostáváme k tomu, že je ta kapacita plná, takže i třeba fronta na noclehárnu se prodlužuje. Mm-hmm. Přestože letos ta zima vlastně nastupuje možná trošku pomaleji, než je obvykle, tak už v Praze zemřel vlastně jeden muž na podchlazení. Rád si říkal špína a vlastně o jinou pomoc okolí nežádal, než většinou nějaké drobné na cigára a na pivo. A já se vlastně bych vás chtěla zeptat, že často slyšíme o lidech bez přístřeší, že tu pomoc nechtějí, že jim ten jejich životní styl vyhovuje. Je ta vaše zkušenost taková, že by tomu opravdu bylo v nějakých častých případech nebo mnohých případech, že ten člověk, který je na ulici, na ní opravdu chce žít? Oni to, někteří lidi bezdomova i sami tvrdí, není to jenom, že by si to říkali lidé, kteří bydlí. A někteří i naši klienti, které tady máme, tak to říkají, že si tady ten život vybrali, že jsou s ním spokojení. Těžko říct, každý je jiný, každý náš klient má za sebou nějaký příběh, každého jsem přivedlo něco jiného. Je možné, že někteří to tak mají, ale troufám si říct, že je to opravdu menšina, že i ti lidé, kteří to tvrdí, tak já si myslím, že je to pro ně spíš nějaká cesta, jak se vyrovnat s tím, že nejsou třeba na úplně dobrém místě ve svém životě, že
udělali nějaké rozhodnutí, se kterým se ještě musí srovnat, nebo jsou v situaci, která je pro ně strašně těžká, aby se s ní nějak vyrovnali. A než si každý den říkat, no tak to je fakt hrůza, nevím, co dál, nevím, jak se z toho dostanu, třeba už se z toho nikdy nedostanu, tak možná někdy může být jednodušší pro toho člověka si říct, ale co, mně se to takhle líbí, mně to takhle vyhovuje. Ale jsem přesvědčená o tom, že u většiny lidí to tak není, že je to spíš nějaký obranný mechanismus a že si prostě každý zaslouží mít důstojné místo k bydlení. Násobí se nebo roste tady ta vážnost toho tvrzení, chci vlastně nebo raději zůstanu na ulici, s tím, jak dlouho ten člověk na té ulici žije, že čím delší doba to je, tím méně si vlastně dokáže představit ten návrat do toho života běžného, řekněme, kde člověk bydlí, platí složenky, chodí do práce a podobně. Určitě. Myslím si, že tady je záhodno zmínit, jak strašně důležitá je prevence bezdomovectví a prevence ztráty bydlení, protože jak se jednou člověk na tu ulici dostane, tak opravdu najednou se dostane do šíleně extrémní situace, kdy se mu vlastně i přehodí jako hodnotový žebříček. Je fakt strašně těžké plánovat cokoliv navíc než na pár hodin dopředu. Většinou lidi, kteří jsou na ulici i třeba delší dobu, tak opravdu ta budoucnost je pro ně, kde se příště najím, kde se příště vyspím, kde najdu třeba nějaké hygienické možnosti, kde mi bude teplo. Určitě neřeší, co budu dělat za rok, za dva. A zase, jo, nechci úplně generalizovat, každý jsme jiný. Ale určitě je pravda, že čím díl je člověk na ulici, tak tím těžší je pro něj potom návrat do toho běžného života. Ještě možná k tomu, jak jste zmiňovala platbu složenek a platbu nájmu a všechny tady různé jiné starosti, administrativní povinnosti, které většina z nás má. Spoustu našich klientů přichází z institucí. Ať už jsou to třeba věznice nebo nemocnice, psychiatrické zařízení, ale jsou to taky velmi často dětské domovy nebo jiné instituce náhradní rodinné péče. A u některých klientů vidím, že jsou prostě zvyklí na nějaký, abych tak řekla, jako ústavní způsob života. Že je pro ně opravdu těžké začít třeba se sami starat o svůj denní režim a tak dále. Znamená ten návrat do systému, když už se tedy rozhodnou, že tu svoji situaci budou nějakým způsobem řešit a na ulici nechtějí zůstat, i nějaké další problémy, které můžou, jak to říct, v podstatě zvrátit to jejich rozhodnutí. Mám teď na mysli třeba exekuce, řešení vlastně třeba i nějakých, já nevím, věcí, jako jsou alimenty a podobně. Rozhodně, rozhodně. Už jsem tady říkala, že cesta každého jednoho našeho klienta do našich služeb je jiná, ale ty exekuce jsou zrovna velmi častým důvodem, většinou teda jedním z důvodů, proč se tady lidé ocitají. Ta zadluženost, případně pak předluženost je obrovská a samozřejmě, když někdo dluží opravdu statisícové, milionové částky a třeba nemá ani práci, tak je pak podle mě hodně těžké najít nějakou motivaci k tomu tu situaci vlastně nějak řešit. Myslím, že když už se pak bavíme o tom návratu do systému, když už někdo má třeba to štěstí a podaří se mu projít jenom tou administrativou, která může být třeba spojená se získáním bytu nebo práce nebo třeba důchodu. Kolikrát se nám tady objevují klienti, kteří třeba ani nevědí, že už mají roky nárok na starobní důchod, protože jsou to lidé, kteří mají odpracované roky, ale prostě o tom nevědí, takže potom tady s nimi naši pracovníci řeší administrativní kolečka, aby jim ten důchod v úvozovkách vyběhali. Takže už jenom tady projít tou administrativou, zase velmi, velmi jako náročná věc, která, kdyby na ní byl člověk sám, tak může mít pocit, že mu to úplně přeroste přes hlavu. Proto je tak důležitá ta sociální práce a podpora, kterou tady moji kolegové klientům poskytují. Když už se teda ale podaří se třeba dostat do toho bytu, tak častým problémem může být potom osamělost toho člověka, protože je třeba zvyklý právě ať už z těch institucí nebo ze služeb, jako je třeba ta naše, vlastně pořád ten prostor s někým sdílet a najednou je v tom bytě sám nebo sama. To může být často velmi, velmi, velmi náročné na psychiku.
Jaký mají vlastně lidi na ulici přístup k informacím? Mluvili jsme tady o exekucích, brzy má začít vlastně milostivé léto. Ono už začalo. Vlastně začalo. Začalo minulý podzim. Přesně tak, milostivé léto začalo na podzim minulý týden. Nakolik vlastně třeba vaši klienti mají a vědí tady o této službě, že by ji třeba mohli využít pro obecně klienti si troufám říct, že mají přístup k informacím dobrý. Za prvé, nebo teda tady minimálně u nás mají přístup třeba k televizi. Většina z nich má přístup k internetu, mají třeba chytrý telefon. A to se netýká jenom teda klientů, kteří jsou tady ubytováni na azylovém domě, ale i těch, co přicházejí na denní centrum nebo na noclehárnu. Konkrétně u toho milostivého léta, tam, protože my to vidíme jako šanci pro některé naše klienty aspoň částečně se s těmi dluhy vypořádat a třeba i získat nějakou motivaci pro řešení té situace, ve které se nacházejí, tak my už vlastně v průběhu celého října jsme informovali klienty, že tady tato možnost bude, jakým způsobem se do toho milostivého léta zapojit a samozřejmě pomáháme s tou administrativou. V případě, protože často se setkáme s tím, že klient se zapojit chce, ale má těch exekucí nebo spíš těch věřitelů velké množství. A už to třeba přesahuje i jako časové možnosti našich pracovníků nebo tu odbornost, se kterou my jsme ještě schopni jim pomoci, tak je potom odkazujeme na dluhové poradny, na které jsme navázali. Praze se odhaduje, že žije 3900 až 4900 lidí bez přístřeší. To je docela velké číslo. Kdyby každý jeden z nich chtěl od vás pomoc v zimě, teď mám konkrétně na mysli nocleh na tu zimu, bylo by to možné? Jsou takové kapacity v Praze, které by k těm lidem mohly být k dispozici? Praha si naštěstí moc dobře uvědomuje, že lidí bez domova a lidí bez přístřeší je tady hodně. A snaží se tu situaci hlavně v zimě, kdy opravdu to přespávání venku může být fatální, tak se snaží řešit ještě i jinak, než podporou těch běžných sociálních služeb, které fungují během celého roku. Vždycky na zimu od prosince do března fungují zimní humanitární opatření. To znamená, že na různých místech v Praze se otevírají buď zimní noclehárny, nebo i zařízení, které fungují 24 hodin denně, takže tam může klient vlastně opravdu trávit ten čas, nemusí být venku. Funguje taky zimní terénní program, to znamená, že pracovníci terénního programu, kteří normálně přes den obcházejí nebo objíždějí Prahu, jezdí třeba do skvotů nebo na jiná místa, kde lidé bezdomova žijí nebo se tam zdržují, tak vlastně přes ty zimní měsíce takhle fungují i přes noc, kdy jako s autem objíždějí Prahu nebo i obcházejí. Pokud vidí někoho venku, tak mu nabízejí vlastně ať už teda doprovod, anebo odvoz do těch zimních nocleháren. A to je teda nějaká, bych řekla, pražská iniciativa, do které se samozřejmě nejenom my, ale i ostatní neziskové organizace, které pracují s lidmi bez domova, v zimě zapojují. A konkrétně my jako Armáda spásy už několikátý rok po sobě vždycky přes zimu provozujeme kampaň Nocleženka, ona teda funguje celý rok, ale hlavně v zimě je ta poptávka po nocleženkách větší. Je to vlastně akce, kdy kdokoliv může koupit člověku bez domova nocleh u nás v noclehárně a díky tomu, že je o ty nocleženky, jak říkám, každým rokem větší zájem a hlavně teda ohledně těch Vánoc, okolo těch Vánoc, tak si můžeme dovolit v tom zimním období vlastně kohokoliv, kdo přijde, tak nechat u nás na noclehárně přespat darma, bez poplatku. Za to jsme moc rádi. Já vás tady přeruším, mluvila jste o tom, že vaši vlastně terénní pracovníci objíždějí Prahu i vlastně v noci a lidí, které takhle najdou vlastně asi někde pospávat na lavičkách nebo v těch skvotech, tak jim nabízejí to místo v té noclehárně. Co když je takový člověk opilý nebo pod vlivem drog nebo má psa? Ta nabídnutá ruka od vás tam pořád platí v tu chvíli nebo ne? Platí, hlavně v zimě, ale teď už teda nejenom v zimě, spousta pražských sociálních služeb, včetně té naší, přistupuje ke snížení nějakého prahu pro vstup, hlavně co se týká lidí, kteří jsou opilí nebo jsou pod vlivem drog.
Konkrétně u nás je ten práh poměrně nízký i během roku. Na azylovém domě a na denním centru jsme se rozhodli úplně opustit od toho, abychom lidem dávali třeba při vstupu dýchat. Spíš než o to, jestli je ten člověk pod vlivem nějakých návykových látek, se zaměřujeme na to, jak se chová. A ve chvíli, kdy my tomu říkáme, když nenarušuje soužití, tak může být vpuštěn, i když je třeba opilý anebo požil nějakou jinou návykovou látku. Samozřejmě je potřeba, aby ta situace byla bezpečná jak pro všechny klienty, nejenom pro toho, co jde zrovna dovnitř, tak pro naše zaměstnance, ale musím říct, že zatím se nám tady tahle ta praxe docela odvděčuje. A co se týká těch psů, na které jste se ptala, to je samozřejmě velice komplikované na řešení, protože často pro lidi bezdomová je ten pes jejich opravdu nejlepší přítel a nechtějí se od něj odloučit. Já samozřejmě nemluvím o tom, že by toho psa měli nechat venku, ale my tady třeba máme kotce, kam ten pejsek může na noc jít, zatímco ten jeho páníček si jde lehnout na palandu do noclehárny. Ale tam se samozřejmě hodně často setkáváme s tím, že se prostě nechtějí od sebe odloučit. Že ten člověk má prostě problém s tím, že ten pes by byl v jiné místnosti jinde než je on. Není na to zvyklý, nesouhlasí s tím. Bavíme se o tom, jak tady tuhle tu situaci vyřešit. Zatím ale nabízíme bohužel jenom tady tuto možnost, že teda kotec je v jiné části objektu, než je noclehárna, ale je tady tato možnost i pro lidi bezdomova, co mají psy. Tak tím jsme vlastně odpověděli na otázku Jany Marie Cíglerové, která se na to v zápětí zeptala, jaké možnosti má člověk, když má nějakého domácího mazlíčka. Ale to nevadí, protože je tady zároveň další dotaz od divačky Anešky Polaček, která se ptá na to, jaké podmínky pro nárazové noclehy u vaší nebo jiné instituce jsou, co se týče COVID opatření. Mám kamaráda na ulici a tvrdil mi, že se nebyl schopen opatřit antigen test za hotové peníze, ale pouze platba kartou. Je to skutečně tak? To je něco, co my teďka hodně akutně samozřejmě řešíme i v souvislosti s těmi opatřeními, které platí teďka od pondělka, protože to nařízení Ministerstva zdravotnictví se nevztahuje, nebo minimálně tak, jak my ho čteme, tak se nevztahuje na naše služby, vztahuje se na sociální služby, které poskytují péči, my poskytujeme služby prevence. I přesto, že nemáme od Ministerstva zdravotnictví nařízeno, abychom klienty testovali, tak to děláme. Děláme to u klientů, kteří k nám přicházejí buď poprvé, anebo po delší době. A samozřejmě u klientů, kteří mají nějaké příznaky. Pokud jde o nějaké plošné testování, tak to nám tady zajišťuje jiná nezisková organizace Ermosty, kteří k nám přijíždějí a testují nám všechny klienty plošně, abychom věděli, jestli tady není někdo nakažený. Co se týká toho přijetí na noclehárnu, tak máme tady testy, které si může ten klient udělat sám. Jsou to testy, které si asi už teďka všichni koupili aspoň jednou v lékárně. My je tady poskytujeme klientům zdarma a taky při vstupu na noclehárnu jim měříme teplotu. Takže v žádném případě není pravda, nebo aspoň teda u nás, a troufám si říct, že snad nikde teďka v Praze v žádné sociální službě není pravda, že by ten člověk si musel někde jako zaplatit test, aby byl vpuštěn, tak tomu není. Dokonce i kdyby přišel a měl ten test pozitivní, tak v žádném případě nedojde k tomu, že bychom ho jako vykopli na ulici a nechali ho prostě venku na zimě. V takovém případě naštěstí hlavní město Praha myslí na tyto případy, takže my víme, kam zavolat a jsou tady kapacity, kde se ten člověk, který prostě nemá tu svoji postel, kde se může vystonat po dobu té nemoci, případně pak karantény. Když jsme nakousli to téma toho covidu, tak jak moc se vlastně covid šířil mezi lidmi bez přístřeší? No, byl to pro nás jako zdroj velkých obav, když covid v roce 2020 vlastně na tom jaře tady propuknul v plné síle, ale na první případ mezi klienty jsme si vlastně počkali, teď doufám, že nebudu lhát, ale myslím opravdu, že až do té druhé vlny.
kdy na podzim nám teda začaly nejdřív nemocnit kolegové, měli jsme tady nějaká menší vlna, se nám prohnala personálem loni a potom větší nárůst covidu u klientů jsme začali pozorovat vlastně od listopadu a pak přes přelom roku v podstatě až do nějakého dubna, května, kdy se těch případů začalo objevovat méně. Já už jsem tady, když jsme si začali povídat, říkala, že to naše zařízení konkrétně je hodně velké, takže většinou to opravdu bylo tak, že jakmile se objevil jeden případ, tak jsme věděli, že za 2-3 dny tady bude další. Naštěstí už tehdy město Praha reagovalo, bych řekla, velmi flexibilně a velmi rychle. Samozřejmě teda to vyžadovalo nejenom nějakou iniciativu magistrátu, ale ta provodní iniciativa přišla právě od nás, jako od poskytovatelů sociálních služeb, že jsme si i mezi sebou sdíleli informace, jak na tom jsme, co se týká otevření, zavření, jestli fungujeme normálně, jestli jsme byli nuceni nějak omezit služby. A potom vlastně naštěstí na to hlavní město zareagovalo vstřícně. Začali jsme se velmi jako intenzivně potkávat a vznikl, bych řekla, docela robustní systém právě opatření, co dělat, když klient onemocní, kým bude kam převezen, jak bude celý ten systém dál fungovat. Takže řekla bych, že nejhorší nápor covidu jsme tady měli letos na začátku roku. Zároveň se ta největší míra té nemocnosti potkala s největšími mrazy, které vlastně byly v únoru. Takže to vůbec nebyla snadná situace, ale naštěstí v téhle chvíli už tady v Praze existovaly ta covidová místa pro vystonání, kam jsme mohli ty klienty nechat převést a kde se oni mohli zotavit, načež se nám pak do té služby vrátili, když už nebyly infekční. Chtěla bych říct, že už to máte za sebou, ale zdá se, že nikdo z nás to za sebou nemá. A kromě toho, že přichází další vlna, tak na vině je i nízká proočkovanost obyvatelstva. Jaká proočkovanost je vlastně mezi lidmi bez přístřeší a jak se vlastně očkovali, jak se k tomu očkování dostávali? Část našich klientů, to je asi taky potřeba říct, že my máme opravdu velice širokou různorodou klientelu. Jsou tady lidi, kterým ještě není ani 20, jsou tady lidi, kterým je třeba i přes 70. Jsou tady lidi, kteří mají různá chronická onemocnění. I proto byl a je pro nás ten covid velkou hrozbou, protože prostě pokud ho chytne někdo, kdo má nějakou jinou nemoc, má oslabenou imunitu, tak je potom větší riziko, že bude mít nějaké trvalé následky, nebo to pro něj, nedej bože, může být i fatální. Na druhou stranu díky tomu, protože tady máme právě i lidi starší a třeba i chronicky nemocné, tak někteří z nich se dostali k očkování poměrně záhy. Vlastně letos na začátku roku nebo na jaře, když se začali očkovat seniori, tak netrvalo dlouho a někteří z našich klientů už splňovali ty podmínky pro registraci do systému. My jsme se snažili klienty motivovat k očkování, protože já osobně to vidím jako cestu k tomu, aby jsme se z té pandemie co nejdřív dostali s co nejmenšími následky. A jak už jsem říkala, tak konkrétně pro lidi bezdomova jsou ta rizika opravdu, opravdu velká. Takže část klientů přišla sama s tím, že se chce očkovat. Samozřejmě i my jsme informovali, pokud se někdo rozhodl pro očkování, tak zase moji kolegové pomáhali s vyplňováním těch formulářů. Dělali jsme i doprovody k lékařům, kteří očkovali. A potom zase ve spolupráci s hlavním městem Prahou, konkrétně s městskou poliklinikou Praha, jsme tady vlastně očkovali tou jednosložkovou vakcínou Johnson & Johnson. To probíhalo letos o prázdninách přímo tady u nás v Tusarově ulici v centru, kde se naočkovalo přes 20 lidí za vlastně několik málo hodin. A vlastně od července až teďka do října a ještě budou určitě nějaké akce teďka v průběhu listopadu, probíhá i očkování taky tou jednodávkovou vakcínou přímo v terénu. Ať už jsou to třeba očkovací akce v ordinaci u Bulhara, kterou provozuje organizace Naděje. Očkovalo se třeba pod Libeňským mostem, to zajišťovali zase moji kolegové z armády Spásy. Očkovalo se na pikniku pro lidi bez domova.
prostě na takových akcích, kde se dá počítat s tím, že se sejde více lidí, kteří jsou našimi klienty. My o tom vždycky dopředu informujeme i v našich kamenných službách, aby věděli třeba, kam mají přijít, co všechno potřebují k tomu očkování, jaké jsou případné kontraindikace, kdo by očkován být neměl a tak dál. A takhle v terénu se podařilo teďka v tom období od června nebo od července až do toho října naočkovat 520 lidí, což si myslím, že je super, protože ti by se potom jinak velmi těžko k těm vakcínám jen dostávali. Říkala jste, že přístup k informacím mají vaši klienti dobrý. Mají dobrý tedy přístup i k fake news, které se šíří kolem očkování. Musíte vlastně s nimi třeba absolvovat podobné rozhovory nebo debaty, které teď probíhají mezi lidmi, kteří bydlí, řekněme, běžně. Určitě. My jsme se o tom právě bavili i různě, ať už na těch našich společných schůzkách s jinými organizacemi. Často se na to ptají také přímo lidé ze zastupitelstva nebo z městských částí. Ani v tomhle prostě lidi bez domova jsou lidi jako všichni ostatní, může se nám to stát každému, že o ten domov přijdeme, takže i tady je prostě stejné to, že někteří lidé nemají důvěru k tomu očkování, myslí si, že je to pro ně spíš jako přítěž, vidí to jako velké riziko pro sebe. Ale my se opravdu tady v tomhle snažíme ty lidi informovat o tom, že to tak není. Jdeme i příkladem, většina mých kolegů je taky naočkovaná, včetně teda mě. Ale samozřejmě je to svobodné rozhodnutí každého člověka, nikomu to nenařizujeme, nikoho do toho nenutíme ani netlačíme. A u těch fake news, jo, objevují se samozřejmě občas i zvěsti mezi našimi klienty o mikročipech a podobných věcech, ale velká část z lidí, kteří využívají naše služby, tak naštěstí naočkovaná je. Dá se vlastně tak trochu říct, že COVID přinesl pro vaše klienty i něco dobrého. A to, že se vlastně tím, že se vyprázdnily hotely, penziony a hostely, tak právě tady ty ubytovací kapacity byly nabídnuté lidem bez přístřeší. Co se vlastně děje teď, když ti lidé někde několik měsíců bydleli, turisté se vrací do Prahy, tak ti lidé šli kam zpátky na ulici? Některé z těch hotelů ještě stále fungují, takže myslím, že v současnosti asi tak, teďka nevím to přesné číslo, ale mezi 200 a 300 míst ještě pro lidi bezdomova na různých pražských hostelech je, což je obrovská příležitost pro ně. Myslím si, že hlavně v době, kdy opravdu tady turismus nebyl vůbec žádný, tak to byla obrovská šance, které se naštěstí Praha chopila a i ti lidé z těch hotelů byli vstřícní tomu, že otevřou ty dveře té klientele, ke které můžou často jako být hodně nedůvěřiví. Takže za to jsem opravdu moc vděčná, že se tady tohleto povedlo a je to prostě pro ty lidi obrovská šance se nějak stabilizovat, jak jsme tady mluvili o tom, že je těžké něco plánovat na díl než na pár hodin, když je člověk venku, tak ve chvíli, kdy máte svůj postel tak a svoji třeba sprchu, kterou nemusíte sdílet s dalšíma 20 lidma, nevíte, jestli na vás vyjde teplá voda nebo ne, tak si můžete taky vlastně trochu odpočinout a pak můžete začít přemýšlet, co dál. Ty hotely nefungují nebo hostely nefungují jenom jako ubytovny, je tam zase poskytovaná terénní sociální práce, takže s těmi lidmi je nějak dál pracováno, řeší se s nimi ať už vztahy s rodinou, zdravotní stav, závislosti, hledají si práci a část z nich samozřejmě odchází i potom už do běžného bydlení. Mm-hmm. Dá se říct, jak velká část těch lidí je, kteří se nejenom vlastně stabilizovali, ale toto jim umožnilo vrátit se do běžného života? Přesná čísla nemám. Nedovedu si to úplně odhadnout. Občas se taky může stát, že ten člověk bydlí třeba rok, dva, pak se nám ve službě objeví znovu. Ale vídáme tady i šťastné konce, občas nám tady chodí nějaké pozdravy třeba i z ciziny, anebo nám někdo přijde poděkovat, že už normálně běžně bydlí, pracuje, má třeba vztah, rodinu a má se dobře. Jak tu zkušenost tady s tou úplně jinou klientelou
hodnotili ty provozovatelé nebo hodnotí ti provozovatelé těch hostelů, těch ubytovacích kapacit? Já jsem byla strašně příjemně překvapená už tou vstřícností, ještě předtím, než se tam vůbec nějací klienti ubytovali. Myslím, že úplně první hostel, který byl takhle otevřený, tak byl tady kousek v Holešovicích. A já jsem se tam byla podívat, ještě když ta kapacita byla prázdná, s manažerkou toho hostelu. A jako ten standard, jak to tam vypadá, je úplně, úplně někde jinde, než jsou i ty naše běžné služby, protože nemáme prostě třeba finance na to, aby to u nás vypadalo tak hezky. Tak jsme tam tak procházeli s kolegy a byli jsme z toho takový jako trochu nesví a říkali jsme té manažerce, jestli se jako nebojí a jestli si je jistá, že to bude všechno jako v pohodě. A ona říkala, že jo, že ti turisti se občas chovají hrozně, že někdo jim tam zapálil prostě podlahu a jim mluvila o tom, že se jim tam někdo předávkoval a že jsou zvyklí volat policii a tak. Tak jsem si říkala, no tak uvidíme. A nakonec se vlastně ukázalo, že žádné katastrofické scénáře se nenaplnily. Nám se teda nikdo na žádném hostelu nepředávkoval, nemyslím si, že by to k tomu směřovalo. Ani podlahy nám nikde nehoří. Naopak si myslím, že ta hostelová zkušenost posunula nejenom ty klienty, kteří v těch hostelech buď žili, nebo v nich ještě teďka jsou, ale že posunula i ty pracovníky, kteří v nich byli, protože tam pracovali s těmi klienty mnohem víc nablízko, poznali je mnohem víc jako lidi a podařilo se jim v některých případech utvořit z toho hostelu takovou až komunitu, bych řekla, že vlastně ti klienti se spolu zpřátelili, navázali nějaké lepší vztahy a žilo se jim tam opravdu už mnohem víc jako v bydlení a nejenom v nějaké ubytovně. Nicméně se ještě vrátím k začátku tady toho tématu, protože jste mi vlastně neodpověděla, tak sice nějaké kapacity, říkáte 200 až 300 míst stále funguje, ale fungovalo jich tedy předpokládám více. Část ti lidí jde tedy předpokládat ten dobrý konec a ten zbytek, který předpokládám, se na tu ulici musel vrátit. Část lidí se na tu ulici vrátila. Jak už jsem říkala, tak je tam byla a je tam pořád nějaká součinnost ze strany sociálních pracovníků, aby se tomu tak nestávalo, ale někteří lidi se na ulici vrátili, využívají třeba dál naše nízkoprahové služby. Co se týká těch kapacit, určitě by jich mohlo být více. Hlavně s tou přibývající zimou je to vždycky víc a víc zřetelné, protože přicházejí třeba lidé o různé sezónní zaměstnání, které měli s ubytováním a prostě jich celkově přibývá. A vy jste se ptala, kam ti lidi všichni půjdou. Tak prostě část těch lidí zase skončí tady u nás ve službě. Bohužel je opravdu pravda, že část lidí pak jde na ulici. Zároveň jste, není to dlouho, otevřeli vlastně dům Přístav pro seniory bez přístřeší a pro lidi s handicapem bez přístřeší. Ten funguje chvíli, má kapacitu kolem 50 míst. Ta je teď asi naplněná. Ta zatím naplněná není, protože ta služba je otevřená fakt chviličku. První klienty jsme tam přivítali v srpnu, otevírali jsme v červenci a vlastně celý ten proces vzniku té sociální služby jsme zvládli opravdu v rekordním čase. To byl husarský kousek mých kolegů, nejenom těch, kteří pracují v té nové službě, ale také všech těch, kteří už v naší službě pracují delší dobu, protože to opravdu bylo sdílené úsilí, které naštěstí přineslo ovoce. Tu kapacitu naplňujeme postupně, hlavně proto, že také postupně nabíráme personál. Potřebujeme, aby ta služba byla kvalitní, protože pracujeme opravdu s extrémně křehkými lidmi. Jsou to seniori, jsou to lidé, kteří se už prostě sami o sebe nepostarají, lidé, kteří mají vážné handicapy zdravotní. Takže kromě toho, že tam poskytujeme sociální službu nebo sociální práci, tak tam poskytujeme také nějakou už zdravotní péči o ně. Pořadník máme velmi, velmi dlouhý a děláme všechno pro to, aby ta kapacita byla co nejdříve naplněna. Ten zájem je opravdu obrovský. Nejenom Armáda spásy, ale celkově pražské sociální služby, které pomáhají lidem bez domova,
po vzniku nějaké takové péčové služby o lidi bezdomova volali velmi dlouho, takže já jsem fakt moc ráda, že se podařilo tady tuhle tu službu otevřít, ale myslím si, že i ten obrovský zájem, který registrujeme, ať už teda ze strany jiných služeb, které nám tam chtějí přesunout nějaké svoje klienty, kteří už prostě nezvládají se sami o sebe postarat, tak třeba ze strany nemocnic ozývají se nám třeba z LDN, z různých jiných dlouhodobých nemocničních lůžkových zařízení. Ten zájem je tak obrovský, že si skoro troufám říct, že by takových přístavů mohlo být v Praze i víc. Kolik třeba? Podle toho pořadníku potřeba. No, já myslím, že jako minimálně my bychom zvládli otevřít ještě jeden. Mm-hmm. Jak se ten domov přístav vlastně konkrétně představit? Mám teď na mysli, vypadá to jako domov důchodců klasicky? Ano, mají tam klienti vlastní pokoj, je tam zdravotnický a pečovatelský personál, nebo je v tom nějaký rozdíl? Vypadá to úplně stejně jako domov pro seniory. Shodou okolností ten náš domov, ta naše služba je poskytovaná v prostorách domova pro seniory Zahradní město, který nám vlastně pronajímá dvě patra, kde poskytujeme naši službu. A troufám si říct, že kdybyste tam náhodou jela a vyjela výtahem omylem do jiného patra, než ve kterém je domov přístav, tak ani nepoznáte, že jste v jiné sociální službě. A nejenom proto, že to tam vypadá stejně, ale že i ta klientela je dost podobná. Jsou to prostě staří lidé, kteří potřebují nějakou pomoc. Rozdíl je, že ti naši klienti mají za sebou většinou nějakou zkušenost jak s životem na ulici, tak s využíváním sociálních služeb a nemají dostatečné finanční prostředky na to, aby si hradili službu domov pro seniory. Tak bych to asi v stručnosti popsala. Ještě jste se ptala na to, jaké je tam technické vybavení, nebo já bych to tak řekla. Klienti mají pokoje po dvou, je tam vždycky polohovací postel, mají dokonce balkóny, je tam společná jídelna, moji kolegové pro ně vymýšlejí nejrůznější aktivity, je tam, jak už jsem říkala, zdravotní péče, takže je tam sesterna, kde je jim poskytovaná nějaká zdravotní péče, různé převazy, sestry jim podávají léky, kontrolují jejich zdravotní stav. Takže tady k tomu všemu tam dochází. Ale opravdu si troufám říct, že když tam přijde člověk a přehlídne na dveřích naše logo, tak si nevšimne jakéhokoliv rozdílu oproti běžnému domovu pro seniory. Dokonce i ty návštěvy tam občas za našimi klienty chodí, tak jako do běžného domova pro seniory. Běžný člověk se toho rozdílu nevšimne, ale klienti si asi určitě všimli, když poprvé vyjeli do toho patra a vešli do toho svého pokoje. Jaké to pro ně je vlastně ty první týdny života tam, vzhledem k tomu, že jste otevřeli vlastně v srpnu? Část těch klientů, kteří tam jsou, tak přešli opravdu přímo tady z naší služby, z azylového domu například, který prostě i přes všechnu naši snahu se zdaleka technicky nevyrovná tomu komfortu, kteří mají klienti, kteří v domově přístav jsou. Největší rozdíl vidím v tom, že my tady nejsme prostě bezbariéroví, takže jsou tady schody, jsou tady sdílená sociální zařízení. Je tady ten život mnohem víc, bych řekla, natěsno, na úzko, se spoustou lidí, kteří jsou navíc hodně jako rozdílní i právě co se týká toho věku a potřeb. Zatímco tam přišli do zbrusu nového, novým vybavením vybaveného prostoru a pro spoustu z nich je to opravdu obrovský rozdíl. Dost pookřáli, bych řekla, a mají se tam pěkně. Vlastně lidé bez přístřeší logicky trpí mnoha zdravotními problémy, chronickými často, ať už jsou to různé bercové vředy, onemocnění nohou, chronické onemocnění dýchacích cest a podobně. A zároveň lékaře zrovna nenavštěvují. To je vlastně asi i jeden z těch důvodů, proč provozujete vlastní ošetřovnu a proč spolupracujete s mediky na ulici, kteří pomáhají vlastně lidem přímo v terénu. Jak těžké je pro člověka bezdomová dojít k tomu lékaři nebo najít lékaře, který třeba bude mít s péčí o něj nějakou trpělivost?
Je to hodně těžké. Ty předsudky, které vůči lidem bez domova společnost naše má, tak se samozřejmě nevyhýbají ani lékařům. Přestože papírově, abych tak řekla, to vypadá, že zdravotní péče konkrétně v České republice je dostupná všem, tak spousta našich klientů se setkává s tím, že jsou odmítáni, když se chtějí třeba zaregistrovat u lékaře, je jim odpíráno ošetření a tak dál. Takže většinou, když už, a samozřejmě funguje tam teda i nějaký stud, samozřejmě cítí, že jsou třeba odmítáni, nepřipadají si dobře, takže potom často k tomu lékaři třeba nechodí, když by měli. Čest výjimkám bych chtěla říct, netýká se to jako zdaleka všech doktorů, ale bohužel je to dost časté, že se naši klienti setkávají prostě s odmítáním ze strany lékařů. A nebo nejsou třeba ani schopní si sami k tomu lékaři zajít, zorganizovat si návštěvu specialisty a tak dále. Co my se snažíme pro ty klienty dělat, je poskytovat jim nějakou jak preventivní péči, tak samozřejmě s nimi řešit nějaké akutní zdravotní problémy, které mají, protože zase bez té prevence pak dochází k tomu, že když už se klient k té zdravotní péči dostane, tak už je často prostě pozdě a pak přicházejí opravdu jako drakonická řešení, ať jsou to různé amputace, operace, které jsou nepříjemné a zatěžují jak toho klienta, tak samozřejmě ten zdravotní personál, tak vlastně celý zdravotní systém, protože pak musí třeba klient opravdu už přijet jako záchrankou. A často jde o nejdřív jako banální problém, který prostě tím, jak třeba dlouhodobě není řešený a samozřejmě ti lidi, kteří jsou opravdu venku, tak nemají žádný jako prostor pro doléčení, vyléčení třeba nějakých nachlazení nebo fakt banálních úrazů nebo banálních zdravotních problémů. Takže tam se to potom může vyvinout opravdu v těžké nebo chronické zdravotní potíže. My teda v naší ordinaci tady máme dvě zdravotní sestry, které jsou tady klientům k dispozici. Teď doufám, že už v průběhu listopadu se nám podaří tady otevřít ordinaci praktického lékaře, protože v celé Praze momentálně je pouze jedna, která, jak si asi dokážete představit, i podle těch čísel, co jste říkala, je neuvěřitelně přetížená, takže bychom rádi trochu odlehčili tomu zdravotnímu personálu tam a zároveň nabídli těm klientům možnost využívat i lékařské služby tady přímo u nás. Vidím to jako obrovský krok správným směrem a zase doufám, že nebude třeba buď tato ordinace poslední, protože pořád se bavíme o praktickém lékaři, ale myslím si, že by byla potřeba zajistit i nějaká specializovanější péče. Nejvíce samozřejmě chybí péče, řekla bych, kožaře, zubaře, gynekologa a psychiatra. To jsou lékařské profese, které jsou, nebo specializace, které jsou často lidem bez domova absolutně nedostupné a přitom by je potřebovali jako sůl. Jak se vlastně shání ten personál do takové ošetřovny? Jak se shání ten lékař nebo lékařka? Vzhledem k tomu, že v Česku je lékařů obecně nedostatek, lepší platy jsou jim nabízeny v Německu a obecně na západě, tak kdo to je, kdo chce tedy jít do ošetřovny, do ordinace, pracovat denně s lidmi bez přístřeší? Ten zdravotnický personál se schání extrémně špatně. My se s tím teďka potýkáme právě i v tom domově Přístav, kde scháníme zdravotní sestry velmi usilovně. Daří se nám, ale potřebovali bychom jich ještě víc, než jich máme teď. A co se týká toho lékařského specializovaného personálu, tak tam je to ještě složitější. Přesně jak jste říkala, tak dneska je obecně nouze o doktory, natož tak, když jde o doktory s naší klientelou, která je přece jenom specifická, ale máme štěstí, že se do Prahy vrací po svém ostravském angažmá Andrea Pekárková, která se problematice zdravotní péče o lidi bez domova věnuje dlouhodobě. Ona vlastně založila i organizaci nebo projekt Medici na ulici, co jsou studenti medicíny, kteří poskytují vlastně přímo v terénu zdravotní ošetření lidem bez domova.
A teď teda po té, co je v Praze založila, odjela do Ostravy a teď se z Ostravy vrací zpátky do Prahy, takže bude ordinovat u nás v ordinaci a zároveň bude pokračovat i ve spolupráci přesně s těmi mediky. My doufáme, že si nějakého medika třeba i vychová jako svého nástupce, to by bylo super. Myslím, že pro ty mediky a pro lékaře obecně může být ta zkušenost s tou péčí o naši cílovou skupinu hodně zajímavá. Kromě toho, že prostě člověk pomáhá, což může být občas hodně příjemný pocit, tak se taky i z toho odborného hlediska může potkat třeba s diagnózami nebo s nemocemi, se kterými se běžně nesetká. Takže myslím, že i odborně to zajímavé být může. No a když jsem tady pochválila naši paní doktorku, tak ještě musím pochválit naše skvělé sestřičky z ošetřovny, které tady fungují už taky delší dobu. A jsou to prostě naše opravdu takové stálice. Jsme za ně strašně rádi, protože mají obrovský nadhled a opravdu to není jenom o tom, že by tady obvazovali jak na běžícím pásu, ale jsou schopné si ty klienty i vyslechnout, poradit jim s nějakým třeba zdravotním dlouhodobým problémem, který řeší, a povzbudit je právě i třeba k dodržování nějakých zásad, aby se jim jejich zdravotní stav nehoršil. Takže jsem za ně opravdu moc vděčná. No, když bychom se trošku jako zastavili u té motivace lidí, kteří u vás pracují, a teď mám na mysli nejenom zdravotnický personál, nejenom ty zdravotní sestry, které zmiňujete, a tu lékařku, ale obecně třeba sociální terénní pracovníky, jsou to lidé, kteří jsou věřící, ptám se proto, že Armáda spásy je přece jenom dnes už mezinárodní organizace, která byla založena vlastně věřícím člověkem, který chtěl pomáhat chudým lidem v Anglii. Tak jak moc vlastně víra hraje roli ve vaší práci v současnosti? My se považujeme, respektive jsme organizací, která má nějaké křesťanské principy, ale v žádném případě to neznamená, že bychom nějak na sílu evangelizovali naše klienty, anebo že bychom třeba neposkytovali služby těm klientům, kteří s těmi křesťanskými principy nesouzní, to vůbec ne. Pro mě třeba osobně jedním z těch hlavních křesťanských principů je schopnost odpouštět a to, že každý si zaslouží druhou, třetí, nevím kolikátou šanci. To si myslím, že je hrozně podstatné. Stejně jako víra v to, že každý má šanci a možnost zlepšit svůj život. A každý má ale taky šanci a možnost udělat chybu. To si myslím, že je důležité často nejenom pro naše klienty, ale pro nás všechny si tady tohle uvědomit. Dalším naším křesťanským principem je naděje. Zase naděje v nějaké zlepšení. Naděje v to, že se náš život může změnit. Křesťanská organizace jsme vlastně pořád, v žádném případě to ale neznamená, že by naši pracovníci museli všichni být křesťané, není tomu rozhodně tak. Jsme profesionální organizace, která se řídí zákonem o sociálních službách. Ta křesťanská složka se vyznačuje tím, že mimo jiné tady poskytujeme i nějaké duchovní služby prostřednictvím našeho kaplana, ale v žádném případě nenutíme ani naše klienty, ani naše pracovníky, aby byli křesťané nebo aby se stali křesťany. To ne. Jaký je zájem o služby pana kaplana? Ptám se, protože obecně se o Češích říká, že jsou ateisté. Platí to tady je mezi lidmi bez přístřeší. Je to tak, že by kaplan tak trochu neměl co dělat? To si nemyslím. Ten náš minimálně, co dělat má, v 90. letech byl dokonce ředitelem tady toho zařízení. To ještě to sepětí s tou církví bylo mnohem, bych řekla, užší. Takže, abych tak řekla, ten barák zná skrz naskrz a zná taky naše klienty. Takže co dělat určitě má, ale myslím si, že tu duchovní podporu, přestože on má takzvaně v popisu práce, tak ji vlastně poskytují i ostatní moji kolegové. A zase nemusí se jednat o tu křesťanskou, i když někteří kolegové věřící jsou, ale máme tady taky třeba kolegu, který je buddhista,
A samozřejmě kolegy, kteří prostě buď nevěří, nebo to pro ně není to podstatné pro tu práci, ale řekla bych, že nějaký duchovní rozměr ta naše práce má vždycky, protože prostě pracujeme s motivací a pracujeme s tím člověkem nejenom teda zvenku, aby byl čistý v suchu, aby byl sytý a aby si měl kde lehnout, ale i zevnitř s jeho motivací a s jeho náhledem na život. Máme tady další komentář, tentokrát to sice není otázka, ale já vám ho přečtu, protože je to v podstatě pochvala. Dominika Hejzladová píše, to je skvělé, že jste umožnili vstup lidem pod vlivem. Lidé na ulici mi tím často argumentovali, když jsem jim říkala o možnostech noclehů, že se jim to nevyplatí, protože by nadýchali. To je úžasně vstřícný krok a díky za to sdílení, že to může fungovat. Taky díky za komentář. Já bych jenom chtěla říct, že to vůbec nebylo něco... co by jako přišlo jako nějaké nařízení jako zhora, ale byla to, je to vlastně plodem velmi jako důkladné práce všech mých kolegů, kdy celý tým pracoval na změně těch pravidel, vzájemně si je formulovali tak, aby i jim jako zaměstnancům v tom bylo dobře a aby ti klienti nebyli vylučovaní. A vlastně možná i v tomhle nám trochu pomohl ten COVID, protože když byla úplně, myslím, že to byla ta první vlna, kdy se měřily teploty při vstupu do budovy, tak nám jednoho dne došly baterky v teploměru a jediné baterky, které kolegové rychle takhle na směně našli, byly v alkotestru, tak vyndali baterky z alkotestru, dali do teploměru a po pár měsících zjistili, že vlastně fakt to dýchání, možná, že dávat dýchat klientům při vstupu možná fakt není úplně potřeba, že i tak tady spolu můžeme vyjít. Blížíme se k závěru rozhovoru a já bych vám teďka jako ráda dala možnost, abyste klidně si udělala takovou reklamu a řekla nám, proč by lidi měli kupovat nocleženky a co vlastně kupují, platí, když tu 100 korunu, jestli se nepletu 100 korunu, vám pošlu. Kupovat nocleženky by lidi měli, protože tím můžou zachránit život. Můžou v tom úplně nejminimálnějším, nejmenším případě zajistit, že někdo bude spát v suchu, v posteli, vysprchuje se a dostane večeři. A opravdu v tom nejextrémnějším případě, když je venku hodně pod nulou, tak můžou člověku opravdu zachránit ten holý život. A myslím si, že mu tím můžou i dát třeba naději, protože když mi někdo koupil nocleh, tak Možná, že to se mnou ještě není tak špatné a možná ten svůj osud můžu ještě změnit. Já bych ještě k těm nocleženkám chtěla říct, že když se někdo rozhodne tu nocleženku koupit a ten nocleh darovat, tak ve chvíli, kdy je ta jeho konkrétní nocleženka uplatněná, tak pokud ji kupuje elektronicky, tak mu potom na e-mail přijde zpráva, že ve který den byla ta nocleženka použitá. Takže potom víte, že díky vám tu předchozí noc opravdu někdo spal v teple. No a tím bych vlastně asi tak zakončila náš dnešní rozhovor. Přijde mi to jako skvělá tečka říct, že když koupíte nocleženku, tak vlastně darujete člověku naději v tom, řekněme, minimální nějaké hodnotě a v té maximální můžete darovat život. A Jitce Modlitbové, moc děkuji za dnešní rozhovor a především za práci, kterou děla. Děkuju, Jitko. Já taky moc děkuju. Naschledanou. Naschledanou.